Ahoj. Ahoj. Vypadá to, že jsme na streamu. Já už tady mám s sebou Markétu. Ahoj. Ahoj. A máme tady dneska téma netechnický. Tam z toho bloku máme netechnický téma. Ty jsi to pojmenovala, že stres, les a taky les. Můžeš to vysvětlit divákům, co se to... jak se to objevilo na téhle té akci a co to znamená? Určitě, já teda děkuju za pozvání. Mě pozval Chemix Honzík. A já, když jsem se dívala jako do toho programu, tak se mi vlastně líbilo, v jaký společnosti jsem. Jakože tam je prostě PHP, NETE, najednou terapie v lese a serverless. A proto jsem jako pokračovala v tom les. Jako méně, jak třeba mít méně stresu v životě, a les proto, že já se věnuju projektu, který se jmenuje Terapie v lese. Takže Chemix to vzal vlastně úplně doslovně a tím, že máme prostě, děkuji Chemixi, tím, že máme prostě téma les, ať už to znamená cokoliv, tak les je tady. A jsme to tady tak upravili, jsme v lese. Jo, máme víc dobu kolem sebe. Jo, je to na té kameře hezky vidět. Super. No, jak ten projekt teda začal? No, to byla nějaká jako moje iniciativa. Já sama jsem teda studovala psychologii, ale nedostudovala. Věnovala jsem se designu a vypadá to, že jako ta psychologie se mi vrátila nazpátek, a to v tomhle projektu. Já jsem měla v hlavě takovou jako myšlenku, jak zpřístupnit terapii lidem, kteří třeba na ní jako nechtějí chodit, nebo je to pro ně těžký, ale přitom by si rádi s někým popovídali. A protože jsem objevila takový úplně super článek o benefitech přírody, jako to je úplně kouzelný, jo? Jakože jdete prostě do lesa nebo mezi stromy a už jenom jako to, že tam jste, tak působí prostě na duševní a fyzický zdraví. Tak mě napadlo to spojit dohromady. No? A našla jsem terapeuty, který to baví a od té doby to funguje. Takže ty jsi vlastně dala dohromady jakoby takový jako otevřený, řekněme otevřený, terapeuty s otevřenou myslí, a kteří prostě chtějí chodit na procházky do lesa se svými pacienty. A klienty. No. Klienty. A u toho si vlastně povídají a řeší problémy. Jo. A vypadá to, že jako je to hodně taky baví, protože evidentně jako tak vždycky to je, že když něco děláš, tak to přitahuje ty jako lidi, kteří to vnímají stejně. Tak je to baví hodně, takže třeba terapeutka mi říká, no to je úplně jako fantastický, že já můžu jít prostě v 8 hodin ráno jako se projít, jo. Nebo po cestě jsme prostě potkali dva zajíce a duhu. A nebo prostě terapeut má s klientem takový jako rituál, že prostě dojdou na nějaký místo a tam si dají takovou jako malou svačinu. Prostě, že si dělou takový jako hezký věci. Teďka k tomu vlastně napadá, že to je zajímavý, že vlastně člověk do toho procesu té terapie vlastně vstupuje hodně i to externí prostředí. Že třeba když je hezký počasí, tak to má na psychiku vliv tak nějak, jako já třeba dneska, že? Jo. Tak nějak samo o sobě, takže to může toho člověka otevřít. Jo. Je to to? Jo, je to tak. A taky samozřejmě to sebou nese jako nějaký nárok, jo? Protože ty vlastně, když jdeš na tu cestu, tak se na ní taky nějak připravuješ. Jako, víš, vezmeš si jako boty, dojedeš prostě na to místo, na tom místě se potkáte s tím terapeutem a teď jako jdete, anebo třeba když chceš, tak sedíte jako pod stromem a vlastně tam jako ten nárok je z obou stran, jak jako od klienta, tak i vlastně od toho terapeuta. Že oni jsou v tom jako spolu prostě. Nebo když jako trochu prší, tak prostě prší na oba. A to je potom za příplatek, ne? Ne, není. To je extra bonus. Dobře. A dobře, tak ještě jenom, jak jsi vlastně na to vůbec přišla, na takovýhle projekt? Takže jak ti to vůbec napadlo? Že jo. Většinou, já jsem teda na terapii nebyl, ale jak se to představuje, že se prostě domluví schůzka, potkají se v nějaké místnosti, a tak jak jsi přišla na to, že teda budeš takhle tahat lidi ven? Jo. Já teda jsem na terapii chodila. Chodila jsem na ní dokonce 2 roky a bylo to v místnosti. A já jsem prostě objevila článek o Shinrin Yoku. Slyšel jsi o tom někdy? Ne, vůbec nevím. Okay, to je takový jako japonský přístup a je to pomalá vnímavá procházka v přírodě. A on dokonce vznikl někdy v 80. letech jako takový jako marketingový nástroj, jak dostat lidi do lesa. Protože prostě v Japonsku si japonský ministr, já nevím, přírody, prostě lesů a studánek vymyslel, že když budou lidi víc chodit do přírody, tak ji budou i chránit. No a na základě toho vznikl tady ten název jako Shinrin-yoku.
Teď po tom Japonsku jsou jako centra, kam můžeš prostě přijít a s průvodcem tam chodíš jako po lese. No a na základě toho začaly vznikat jako studie. Jak už jenom to, že si prostě hodinu v lese, tak, si, jako, tak to má vliv na tvoji imunitu. Mm-hmm. A ten vliv zůstane ještě třeba dalších jako 30 dní. A jak to působí prostě proti stresu, proti vysokému tlaku. A mně se to jako hrozně líbilo. A zároveň jsem jako kolem sebe viděla, že jako moji kamarádi a známí, i když jako mají všechno z nějakého jako povrchnějšího pohledu, jakože prostě mají kariéru, mají prostě vztah, tadadá, tak vlastně třeba na konci dne ti řeknu, ale já se vlastně necítím úplně jako šťastně. Mm-hmm. A oni neví proč. A neví proč. A to mi přijde, že je jako třeba dobrý to s někým jako probrat, protože tím může jako pomoct v tom a to by si může hrozně jako ulevit. Takže mě napadlo jako to jako spojit dohromady a udělat to pro ně přístupnější, protože najednou to není, já si jdu sednout někam do terapeutovny, ale já jdu na procházku prostě ven s někým, s kým si můžu popovídat. To zní tak mnohem lidštěji. Mm. Vlastně, jestli se někdo jako stydí za to třeba, že chodí k terapeutovi, tak tohle je vlastně dobrý takový entry level. Jo, tak řekl. Jo. A to říkáš moc hezky, to mi právě nedávno říkal terapeut taky, že jako ta anonymita a bezpečí vlastně tam je jako dobrým faktorem, protože když ty chodíš k terapeutovi, tak jako jdeš prostě do nějaký budovy, do nějaký místnosti a tam je prostě nějaká cedulka. A je to vlastně nepřátelský prostředí, neznámý, že jo? Může být, no. Někdo se tam třeba může cítit jako v ordinaci. A tady najednou se jako potkáte v parku nebo v lese. Jo? A jdete prostě na procházku. To je super. A ještě, předtím, když jsme začali vysílat, tak jsme se tady bavili o tom, že vlastně jakým způsobem to organizuješ. Že je to teda tvůj projekt, je to tak? A ty do toho vlastně zháníš terapeuty a celý to organizuješ. Jak to probíhá? Jo, no já hele, asi na to nemám přesný návod, to je prostě nějaká jako každodenní jako práce. No. Tak starám se o marketing, o komunikaci s klientama, který dávám dohromady s terapeutama. Pak jim teda samozřejmě posílám i jako fakturu. Starám se o nějakou jako mediální jako známost toho projektu a já i přesto si uvědomuji, že jsem pořád jako na začátku, jo? Že to pro mě je taky jako testování, jako co dělat a jak o tom jako mluvit a jak to vlastně jako dávat ven. To zní přesně jako podnikání. Ano, no. Že se to postupně vyvíjí, ano. asi jako jo, no. Děkuji. No a přemýšlím ještě teda, jakým způsobem, že mně pak přijde, že jako ne každý terapeut by do takovéhle věci šel, protože přece jenom jako je to trochu nekonvenční. Aspoň teda já mám zkušenost spíš jako z toho lékařského prostředí, kde jsou většinou extrémně konzervativní. Tak nevím, jak je to tady, ale přijde mi to pořád takový dost nekonvenční, že vytáhnou toho terapeuta ven prostě do lesa. Jak na to reagujou, když je jako třeba zháníš nový? Tak jak to vypadá? No já jsem jako měla dvě kola shánění terapeutů a vždycky to tak jako vyšlo dobře. Jo? Já jsem si dala inzerát vlastně na Facebooku a přihlásilo se mi docela dost lidí, tak já jsem se se všema sešla a na základě nějakého jako gut feelingu jsme se prostě našli. A když jsem dělala druhý kolo, tak tam už jsem mohla být o krok jako dál, protože už jsem měla ty kolegy terapeuty, takže zase jsme se jako potkali a teď jsme si třeba vyšli jako na procházku a pak ještě proběhlo jako druhý kolo, kdy můj kolega si jako se všema zavolal a mohl se s nima bavit o, dejme tomu, jako terapeutických věcech, protože tam už je něco, co já jako nedokážu odladit. A vlastně jako ten, kdo by to nechtěl dělat, tak on ani k nám prostě nepřijde. Říkáš, nedokážu odladit, vlastně nejsi terapeutka. Nejsem. Takže vlastně ty si potřebovala najít někoho, komu věříš. Jo, je to tak. A potom ten na základě toho to jakoby replikovat dál. Jo, přesně tak. Je to o velký důvěře, protože já vlastně nevím, co se na té cestě děje. Když říkáš cesta, to má tolik významu, že? Jednak je to vlastně u vás je to cesta do toho lesa. A jednak i cesta toho klienta. Jo, přesně tak. A cesta jako do sebe, víš, prostě, že to je nějaký jako objevování jako sama sebe vlastně. No a tak já vím takový ty povrchní jako věci, jo.
třeba jaký typ klientů k nám jako chodí, nebo když by byl někde nějaký problém, tak to jako samozřejmě vím. Ale to, o čem si jako povídají, to já nemůžu ani z podstaty věci jako vidět, protože to je prostě mezi terapeutem a klientem. A tam musí být jako důvěra, která jako zaručuje prostě to, že se to nešíří nikam dál. Ale nějaký jako zpětnou vazbu a hodnocení, jo. Tak to se k tobě dostane. Jo. Je to, já posílám i klientům po každé cestě. Takže já dokážu jako říct, co je k nám prostě táhne. Mm-hmm. A je to přesně to, že je to v přírodě, že terapeuti jsou prostě profesionální, že tam je nějaká jako svoboda, volnost, nebo pak jako další typ lidí, kteří k nám chodí, tak já jsem mluvila s jednou klientkou, protože u nás jsou dva způsoby, jak si vybrat terapeuta. První je, že si vyberou buď u nás na webu klienti, a když neví, tak my si třeba spolu zavoláme a já jim doporučím. A vlastně jedna klientka mi třeba říkala, no já to, co jako řeším, tak necítím, že je na terapii. Já vlastně si chci jenom s někým popovídat. Mm-hmm. A má to ty kýžený jako výsledky? Že, mm-hmm. To je třeba taky zajímavá věc. Mm-hmm. Vlastně, když je to takovýhle hodně neformální, mm-hmm. jak vy si nastavujete cíle toho mm-hmm. rozhovoru? No, ono to už je pak na každém terapeutovi. My máme mm-hmm. i dlouhodobý klienty, kde prostě probíhá jako normálně dlouhodobá terapie. Mm-hmm. A vlastně, když bych měla dát vedle sebe jako tu terapii a přírodu, tak ta terapie je tam důležitější. Mm-hmm. A ono dokonce někdy, to mi právě říkala taky jedna terapeutka, jako my, jak máme občas takhle jako setkání, nebo prostě si povídáme, že někdy ty klienti se do toho hovoru jako tak zaberou, že i kdyby šli prostě s klátkou, tak vlastně to jako nevadí v tu chvíli, jo? Že to je prostě jedno. Tam jde fakt o ten terapeutic, jako o ten vztah klienta a terapeuta, o jako to bezpečí a přijetí a tu důvěru, která tam je. A ta příroda, nebo to, že se to koná venku, je jako to okolí, který právě tomu může jako napomáhat. A nebo to dělat jako přístupnější. Kdyby jsem se teďka rozhodl, že bych to chtěl třeba vyzkoušet, tak jaký má možnosti? Jak by to probíhalo? No, tak jako možnosti jsou nekonečný, no, tak prostě vybereš si jako terapeuta, nebo... A to udělám jak? No, podíváš se u nás na webu, tam jsou jako medailonky, tak... Jako video, nebo je tam popsaný? Je tam obrázek a text, a, no a když nebudeš vědět, tak já ti můžu doporučit. A pak si společně zavoláte, terapeut zavolá tobě. Ty vlastně od té doby, jako co vás takhle jako mečnu dohromady, nebo se mečnete, tak už se o nic nestaráš. Mm-hmm. Protože terapeut ti zavolá, nebo jako napíše, dohodnete se na místě a na čase. Já ti pak pošlu prostě shrnutí. Někdy tam je prostě mapka přiložená, když by bylo třeba to místo nějaký jako komplikovanější. No a pak se potkáte a prostě vydáte se jako na procházku. Zní to krásně. Úplně bych někam vyrazil. Jako teď je nádherně, no. Jako já jsem sem šla taky pěšky. Tak já nevím, tak vynecháme další přednášky. A budeme to dopadme na procházky. No. Jaký typický problémy teda řeší? Jako liší se třeba to nějak oproti tím normálním terapeutickým sessions, které jsou teda uvnitř? Já myslím, že ne. Ale samozřejmě, kdyby šlo o nějaký těžší věci. I jsme třeba jako klienta museli přesměrovat jako někam jinam, jo? Nebo odmítnout, protože to už jsme jako nemohli zvládnout, nebo jako, ne na té cestě. Že už to jako nebyly terapeutický že už problémy, ten problém byl prostě terapeutický. Tak, byl už prostě hodně velký. Jo. A, nebo těžký. A jinak, když bych to jako měla shrnout, tak to jsou vlastně prostě cítíš, jako že už si nemůžeš pomoct sám, víš? A vlastně chceš tu pomoc jako od někoho jiného. Cítíš jako nějakou bezmoc nebo neštěstí, nebo je na tebe toho hrozně moc. Třeba někteří jako naši klienti jsou jako hrozně zaměstnaní. A to jako tak, že mají prostě 13 online meetingů jako denně. A vlastně jako mít 14. online terapii nebo jít někam do místnosti vlastně jako nechtějí. Takže to, že si můžou takhle vyjít jako ven a udělat si čas na sebe, ale i na to vyjítí jako ven, tak je pro ně hrozně osvěžující. Ale jinak jako ty potíže se jako neliší od toho, s čím přichází za terapeuty prostě do jejich jako ofisu. Mm-hmm.
Ještě jenom připomenu, můžete klást otázky i vy online na sly.do, hashtag po sobota. Doufám, že se potom to k nám dostane, chemik skroutí hlavou, že tam zatím nic není. A zeptám se tady i v publiku, jestli máte nějaké otázky, které byste chtěli položit. Zatím ne. Mně ještě napadlo, měříte si počet kilometrů, který ujdete s klienty? No, neměříme. Protože tady v téhle komunitě je totiž zvykem si měřit počet vypitýho kafe, že jo? Takže jestli máte něco takového taky. Jo, já sama si teda měřím počet kroků, který ujdu za den. A jsem vždycky ráda, když to mám jako v těch zelených číslech. Já mám nastavené nějaké jako limit. Co to jsou zelené čísla? Jo, já mám prostě takovou jednoduchou apku a když ujdu svůj minimální limit, což je 7000 kroků denně, tak se mi to číslo zazelená. A tak jako já jedu na zelené čísla. No a ono je to jako různý, protože někdo chce chodit víc a někdo míň. Ale třeba teďko minulý týden mi volala terapeutka, že za 3 hodiny ušli 12 kilometrů a že bude muset trošku potrénovat. Že prostě někteří klienti jako prostě kvaltujou, jo? Prostě fakt jako, že jako jdou a jsou prostě na tom výletu. A někdo jako jde prostě pomalej, ale není tam jako, musíme ujít prostě 5, aby ta jako ta terapie teda jako prošla vlastně, dobře. To je vlastně skvělý, to je vlastně spojení sportu. Jo, přesně tak, protože ty pak nemusíš jít večer běhat třeba. A ještě si jako popovídáš, no. No, já to mám chuť vyzkoušet. Jo, tak jsi vítaný. Že procházky mám fakt rád. Chemik, si chceš k tomu nějaký? Přišel mi tady digitální device. Samuel se ptá. Samuel, pardon. Asi jen tolik, že mi to přijde jako naprosto geniální nápad. Děkuju. To je moc milý, děkuju. Tak, zatím žádná další otázka není. Takže, jo, je tady otázka. Kam chodit třeba do lesu tady v Praze? Jenom prosím otázku ještě jednou. Zopakovat, jenom aby to bylo slyšet na záznam. Dobře, kam chodíme do lesu tady v Praze? Když se ta cesta koná v Praze, my máme dva typy cest totiž. Jedna trvá hodinu a půl a ta je pak tady po pražských a brněnských parcích anebo různých rezervacích, jako ta Divoká Šárka nebo Prokopský údolí. Ale když je ta cesta tříhodinová, tak už je to jako kolem Prahy nebo Brna a je tam prostě Křivoklátsko nebo kolem Řevnic. On každý ten terapeut má jako svoje místa, kam chodí, protože tu cestu musí znát. Jako ono se nemělo by se stát, že se jako ztratí. Proto i tu cestu navrhuje terapeut, aby věděl. Ale několikrát se taky stalo, že jsme jako vyšli vstříc a ta cesta byla podle klienta, ale vlastně ta druhá cesta, že to je podle terapeuta, je lepší, protože on to hlídá, dává tomu rámec a ten klient se nemusí o nic jako starat, jo? Kam jdeme, kolik je hodin, prostě je to na tom terapeutovi. Ráda se stala. Otázka online, ještě žádná další nepřišla. Takže já myslím, že v tuhle chvíli všechno. Děkuji moc za krásný rozhovor, milý. Bylo mi potěšením. A kdybychom se nahoru už nepřipojili za těch 5 minut, tak jsme šli na procházku. Jo, tak přeju krásný zbytek dne všem. Děkuji.